A Lucinka potřebuje mít video, jak papa... Přesně, to jsem chtěla. Na to, že jak si krájím těstoviny, to totiž se vždycky všichni divějí. Ale takhle tam nejsou vidět. Ukaž, jaký kráj. Ale Lucko, tak já ti to matiku asi vysvětlím jindy, protože já musím dělat. Jo, to vysvětlím. Teď koukej. Takhle vyskám. Já stejně slyšet ten vítr, už můžu mluvit? Ne, můžeš. A už to nahnáčíš? Jo? Já no. Tak jo. Takže... Ahoj. Já nevím, co mám říct. Počkej. A to je video. Tak to ještě lepší. Tak jdeme do školy. A teď to mám říct? To máš říct. Dobré ráno, holky a kluci, takže super, skvělá. Zdar. Ahoj.